Ahoj, vítejte u druhého dílu, kde se budeme bavit o městě, které se jmenuje Baldur's Gate, to znamená Baldurově bráně a o tom, jak funguje. V tomhletom trošku kratším díle, snad doufám, tak se zaměříme na to, jak funguje vláda a jak fungují jednotlivé spolky, které tam jsou a gildy. A jedna velká gilda, hned se k ní dostaneme, a děsivá gilda. Ale budeme se taky bavit o tom, v co třeba takové jako Baldurané věří. Teda, samozřejmě, kromě toho, že věří v cenu peněz. Nejdřív se vrhneme na to, jak vlastně vypadá taková vláda v Baldur's Gate, to znamená v Baldurově bráně. Jak už jsem trošku naznačil, tak vlastně vláda se skládá z tří vévodů a jednoho velkovévody. Potom je tam taky samozřejmě rada takzvaných patriarchů, který se nachází v Upper City, k tomu se taky potom ještě dostaneme. Co je zajímavé, tak je zajímavá vlastně postava velkovévody, který se jmenuje Alder Ravengard. Doufám, že to není moc velký spoil, ale vlastně Aldern Ravengard už je zmíněný, že se s ním něco stalo vlastně v tom prvním aktu, co jsme měli možnost vidět v Baldur's Gate teďkon, aspoň v tom Early Accessu. Nebudu dál zabíhat do detailů, to si všechno potom najděte a zahrajte sami, protože jsem sliboval, že tady vlastně jako spoily nebudou. Zajímavý ale je ta postava taková jako sama od sebe. Jo? Zajímavá je v tom, že on vyrostl vlastně ve Flaming Fist, to znamená, je to běžný voják, který se prostě se mu podařilo díky tomu, jak je dobrý, dostat postupně vlastně mezi tu aristokracií až tak vysoko, že vlastně když zemřel jeden z dalších vévodů, tak se mu podařilo vlastně získat hned velkovévodský post. Udělal si jméno, ale to je za něco, samozřejmě tím, že si udělal jméno a hned získal post velkovévody, tak komu se to nelíbí, samozřejmě těm stávajícím vévodům. Minimálně takhle je to v té knížce o Baldur's Gate, kterou jsem vám tady ukazoval. Vypadá to, že i když by se vrátil, uvidíme, jestli se vrátí v příběhu Baldur's Gate 3, tak to nebude mít jednoduchý. Každopádně platí za docela kladěse. To se mu musí nechat. Má to ale jedno malé ale, jako velkové voda, tak měl vlastně si vzdát své moci nad zbylou posádkou Flaming Fist. A on to neudělal. On se rozhodl, že si ji pozdrží, že přeci jenom se mu bude hodit a najednou vlastně jako velkové voda třímá ohromnou moc, což může být částečně i velice nebezpečný, jak pro něj, tak potom pro celou Baldurovu bránu. Představte si, že ho někdo třeba jenom omání, nebo já nevím, Dominate Person, existuje takový skvělý spell. Tada! A Baldur's Gate je v háji. Takže uvidíme, jak to s ním bude v celé hře. Jsem sám zvědavý. Zajímavá postava ještě jední vévodkyně v té knížce je, a to se jmenuje Belin Stelmane. A vlastně mě to docela dost pobavilo, protože když jsem četl v té knížce popisek, tak jsem zjistil, že tuhletu vévodkyni napadl Mindflayer. To je náhoda. A ona proti němu bojuje. A snaží se proti němu vyhrát, nikomu o tom neříká, je to její tajná věc, je to její tajný pruser a doufá, že to zvládne. Já si říkám, na to nemusí být člověk scenarista, že to se krásně hodí do té storyline, kterou si pro nás vymysleli Lariani. Takže jsem zvědavý, jestli se tam Belin Stelmane v Baldur's Gate octne, jestli ji uvidíme a jestli se tam nějak zohlední tady ten popisek, teda co byl v té knize. Jinak co se týče k té vládě, tak samozřejmě je důležitá, jak jsem tady už teda zmínil, i ta posádka. Je to teda Flaming Fist, který teda fakticky vede Uldar Ravengard, teď ne, protože tam není, ale jako jinak by měl. Ty se většinou starají o Lower City a Outer City, o tom si řekneme příště, ale jsou to vlastně jako by ti, řekněme, ty méně movité čtvrti. Potom je tady The Watch, ty fungují víceméně soběstačně, fungují tak, že jsou členové The Watch, jsou z řad aristokratů a vlastně chrání Upper City, to znamená sami ty aristokraty. Je tam zajímavá věc ještě ta, že tomu taky se ještě pak dostaneme, ale že vlastně běžní nuzáci jen tak do Upper City nemůžou, buď to musí zaplatit, nebo musí mít nějaký token od někoho, jakože prostě je to jejich kamarád a hotovo. Většinou stejně večer musí jít do háje a v noci tam jen tak někdo
pobíhat v tom Upper City. Nemůže. Každopádně jsem taky zvědavý, jak to bude fungovat v Baldur's Gate 3, protože tohle, co já vám tady vlastně jako říkám, je oficiální lore od Wizards of the Coast vlastně v rámci stolních RPGček, stolního D&Dčka. My víme už z různých těch trailerů, že to vypadá, že tady bude něco jako Steel Watch, což by měly být nějaký automatoni, který přivedl nějaký artificer a snaží se tam vlastně zaplnit mezeru v Baldurově bráně, potom Ulderovi Ravengardovi a uvidíme, jak to bude. Evidentně se budeme moct rozhodnout, jestli si řekneme, že tenhle ten týpek, ten novej, který bude mít teda ty automatony, tak si budeme moct říct, jestli je dobrý, anebo jestli mu nevěříme a vezmeme to do vlastních rukou. Takže co se týče vlády, troufám si tvrdit, že Baldurova brána je taková jako docela rozsekaná a bude hodně čekat na nás, na dobrodruhy a bude hodně záviset na nás, na dobrodruzích, co uděláme a tím ovlivníme celou Baldur's Gate. To je přijde úplně skvělý. Než se vrhneme na to, v co věří v Baldurově bráně, tak jsem vás chtěl poprosit zase klasicky a hodně rychle, když byste dali like, kdybyste okomentovali, kdybyste dali ukázali svým kámošům toto video a tak podobně. Kdybyste dali subscribe, moc to pomůže tomuhle videu, moc to pomůže tomu, že to uvidí další lidi, bude tady víc D&Dčkařů, víc lidí, co mají rádi stolní RPGčka, víc lidí, co mají rádi počítačový RPGčka, izometrický RPGčka a Baldur's Gate. Takže jedině by to bylo dobře. Ale na tu víru. V Baldurově bráně, to je fakt docela dost zajímavý, to je takové jako, je to docela dost jedineční, minimálně v mečovém pobřeží, se může věřit vlastně v cokoliv, dokud neděláte problémy. Je docela dost jako vágní pravidlo, ale evidentně tam zatím tak, jakž takž funguje. To znamená, za chvilku se dozvíte, dojdeme k tomu, že kromě toho jako klasického panteonu, který máme, a já vyjmenu nějaký bohy a jenom rychle řeknu, o čem jsou a určitě chci dělat jedno video, kde budou jakoby seznam těch bohů, tak půjdeme už do takových jako i trošku temnějších řek náboženství, protože to tady lze. Baldur's Gate je díky tomu známá už i z prvního a druhého dílu té počítačové hry, tak samozřejmě Bál je jméno, který je spojený s tímhletím městem už od jak živa, že jo? Takže proto. Všichni věří, nebo dost lidí může věřit v Gonda. Gond je bůh vychytávek, výzkumu, novoty, nápadů a všeho tady z toho, různých experimentů, taky tam je High House of Wonders a to se ukážeme příště, kde jsou různý další vychytávky, hlavně třeba i ohledně toho, jak nalodit velký kusy balíků a podobně, jo? Takže různý obrovský kladkostroj a podobné věci, tak za to právě můžou kněží Gonda, díky tomu dokáže Baldurova brána pojmout tolik lidí a odbavit tolik lidí takhle rychle. Klasický potom je Helm, Ilmater a Ogma, to jsou tři bohové, teoreticky vlastně ještě Lathlander, to jsou takový ty jako paladinský bohové, já tomu říkám pro zjednodušení, jde o to, že těmahle bohama se většinou vyhrožuje, když děláte něco trošičku jako špatného v tom městě. Ilmater, protože je jako bůh, řekněme, utrpení, tak se to spíš dělá tak, že se používá k tomu, aby vás jako zmatlar, je to tak jako, že hele, já teďkon tady udělám tohle a tohle a najednou budu hrozně moc trpět, takže já jsem v pohodě, já věřím v dobrého boha. A tím najednou odkloníte, i když děláte třeba nějaký jako trošičku shady věci, ale malinko se pobičujete, nebo si zapálíte barák, nebo se, já nevím, káte, nebo týden, respektive desetiden, nic nejíte, tak vlastně to vždycky jako odkloníte a najednou jste v klidu. Zajímavá věc, o tý jsem taky vůbec nevěděl a to jsem zjistil až teď díky té rešerši. Existuje bohyně, která se jmenuje Siamorfe. To je stará bohyně, která je specifická přímo pro tuhle lokaci, ještě když Baldur's Gate byl vlastně Grey Harbor, to znamená ta malá vesnička. Když tak doporučuju, tady někde snad doufám, bude video a tu můj první část o Baldurově bráně a tam o tom mluvím. A ta bohyně vlastně tu tam uctívali už kdysi. Existuje k tomu takový docela hezký lore, že vlastně teďkon v Baldur's Gate už zůstaly vlastně jako po tyhle bohyně jenom různé reliefy, různé rytiny a různé útržky někde nějakých kusy papírů starých a podobně. Ale existuje skvělá urban legend, která je teda boží pro jakýhokoliv game mastera a zároveň jsem zvědavý, jestli Lariani zvednou tady tu jako ten skvost, ten diamant. Tak
Prej někde pod Baldurovou bránou existuje obrovský vaut, velikánský, který byl vlastně pod dřívějším chrámem Siamorfe a v ní je samozřejmě spousta pokladů, ale i další rodokmeny starý. To znamená, spousta šlechticů teď třeba v Upper City fejkově se dovolává, že navazují na předky ještě z dob minulých Grey Harboru a podobně. Dost často právě kecají, dost často to mají padělaný, dost často to mají samozřejmě zaplacený. Tahle věc, kdyby se našla, tak si myslím, že by jako hodně zašejkovala minimálně s vyšší vrstvou Baldrovy brány. Pak máme klasicky Timoru, to je bohyně štěstí, to je takový vlastně jako, že tady v Baldrově bráně to funguje jako svatostánek, kam přijdete, vezmete čepici, dotknete se, poděkujete, doufáte v další štěstí a odejdete pryč. Podobným způsobem to dělají námořníci v chrámu Amberlí, což je zase bohyně taková vlastně jako řekněme divoká, možná se může brát i jako zlá, ale je to bohyně moře, hlubin a taky pohrom, takže námořníci tam jdou ne jakoby jí poděkovat nebo poprosit, aby na ně byla hodná, ale spíš poprosit, aby se na ně nezlobila. Jo, Amberlí není braná jako úplně v pohodě bohyně. O tom si tak určitě řekneme víc, až se budeme bavit přímo o chrámu Amberlí. Oni samozřejmě, ti kněží Amberlí to dost využívají. Můžou třeba kdykoliv říct, že jakýkoliv flut, který přivezla nějaká loď, tak řeknou, tohle se bohyni Amberlí nelíbí, že jste to vzali, dejte nám to, nebo se bude zlobit. Tím si můžou vlastně cokoliv vzít, zrekvírovat a nikoho se nemusí ptát, což mi přijde hustý. No a jak takhle jdeme z té Amberlí, tak jdeme do té trošku jako temnější stránky věci a to je takzvaná Mrtvá trojice. To jsou vlastně tři jména, které jsou velice známé a velice spojované s Baldur's Gate. Jsou to Bane, Mirkul a Bál. Bane, tak to je vlastně bůh zastrašování, teoru, nenávisti. To znamená spousta lidí právě třeba z Lower City, bosů nebo významně postavených třeba nějakých jako šéfů různých firm a podobně, který ale jsou závislí dost na tom, že potřebují, aby se jich lidi báli, aby prostě dělali přesně to, co potřebujou, protože Lower City je docela dost drsná část Baldur's Gate, tak jsou na tom závislí a tudíž dost často uctívají Bane, protože možná dá tu sílu, že se doopravdy všichni budou těch uctívačů bát a tím pádem udělají to, co potřebujou. Mirkul oproti tomu, tak vlastně je bůh rozkladu, únavy, to znamená fascinující je, že ho většinou uctívají starší lidi. Starších lidí tu moc není v Baldur's Gate, nutno dodat. Ale zase, když už jsou staří, tak jsou většinou dost chytří anebo dost bohatí. To znamená fascinující je, že kult Mirkula vlastně nemá tolik lidí, ale finance má přibližně stejně velký jako Bane nebo Bál. No a poslední je Bál, bůh vražd a zabíjení a tam je vlastně jako zajímavá jedna věc, že za prvý, on to tady vždycky vlastně měl tak jako obšancovaný, protože s Bálem byla navázaná vlastně jako by už první hra Baldur's Gate. Byli jste tam vlastně vy jako hráč jako Bálův potomek, pak tam byl ještě další Bálův potomek, Servok a podobně. To znamená vlastně jako je to hodně spjatý tohle město s Bálem a Bálovou esencí. Zajímavý ale je, že v nějakém popisku o tom, jak funguje vlastně tohleto město a náboženství, se říká, že někde v Duskhawk Hill, když se podíváte na mapu, tak jak jsem říkal v prvním videu, tak je to vlastně jako ten velikánský kopec, ta velikánská dominanta za Baldurovou bránou, taky si řekneme, co v ní je, tak ale prej pod ní jsou stoky. Tam to vypadá, že by měl být nějaký obří chrám. No a já jsem vytáhl vlastně jeden takový jako odbarázek z kacíny, který vám teď jako ukážu. A jsou taky fialový krystaly a vypadá to, že jsou tam Bálovy symboly a vypadá to, že se tam jako zabíjí. Já jsem si říkal, jestli to náhodou nemůže být nějakým způsobem s tím spjatý. Nevím, je to jenom moje domněnka, ale bylo to první, co mi napadlo, když jsem četl popisek Baldur's Gate a četl jsem popisek o Bálovi a o tom, že se někde ve stokách pod Duskhawk Hill má nacházet obří Bálův chrám.
Gildy a spolky fungují v Baldrově bráně trošku zajímavě. Fungují totiž nejenom, řekněme, na bázi financí, to znamená nejenom pracovně, ale vlastně až skoro rodině. Proč? Je tomu proto, protože v Baldrově bráně, minimálně v Lower a Outer City, není moc bezpečno. Takže tím pádem si ty lidi musí vystačit nějakým způsobem sami. Ano, jsou tam vojáci Flaming Fist, jenomže ty toho za stolik nestíhají a jsou to pořád ještě jenom žoldáci, takže stačí jenom zaplatit a oni trošičku jako přivřou oči, takže v tomhle tom jsou trošku nespolehlivá policie toho města. To znamená, vás hodně definuje, co děláte. To znamená, pokud jste součástí třeba, já nevím, zámečnický gildy, tak ta se o vás stará. To znamená, pokud někdo přijde, udělá vám něco špatně, já nevím, bude chtít vás, já nevím, vydírat, nebo já nevím, uhodí vaše děcko, nebo ženu, budou mít na ní narážky pitomí a podobně. První, co vy nejspíš jako takovýhle jako zámečník uděláte, že půjdete za bosem zámečnickým a ten si to s nima vyřídí. A vyřídí si to s nima nějakým způsobem po jakoby, typu toho, co ta gilda dělá, což mi přijde strašně vtipný. Takže prostě přijde za tou další gildou, zjistí, co se kdo z nich otravoval vás. Ten taky určitě do nějaký gildy musel patřit. A řekne, hele, chcete fakt jako, aby jsme vás všechny vykradli? Opravdu chcete, aby jsme vám jako vaše prostě jako dveře prostě vysadili a měli jste tam průchodák nebo jako klíče dali všem a podobně. Jo, a takovýmhle způsobem vlastně funguje celá ta Lower City, což je úplně děsivý. To znamená, ty gildy jsou zároveň až takový jako rodinný mafiánský gengy, který chrání tu svoji rodinu a zároveň automaticky jdou proti těm ostatním, což je docela mazec. Pak tam ale existuje jedna gilda, která se velice originálně jmenuje takzvaně gilda, v angličtině je to The Guild, a to je doopravdy spolek jako vrahů a to si představte doopravdy, že vlastně jako každá čtvrť nebo každé nějaký jako větší území má svého vlastně jako bose, jako kingpina a řeší se gambling, řeší se neřesti, řeší se, já nevím, i tajné věci, informace, drogy a podobné věci. A bojují občas i mezi sebou ty jednotlivý bosové, i když patří pod tu gildu. Jo. Dokonce mají jakoby velký podzemí, jak v Upper, tak v Lower City, tajný, takže tam můžete jako potom přijít vždycky po večerech, musíte znát samozřejmě vstupní heslo a pak se dostanete do takového jako velkého podzemního paláce plného neřesti, což je taková jako schovaná věc v Baldur's Gate, což je fascinující, že když to město je drsný na první pohled, tak právě třeba věci jako bordel nebo něco, kde byste na nemyslím mohli dát nějaký jako zakázané látky, tak na první dobrou prostě nikde nenajdete, protože to všechno uklizený pěkně vlastně pod povrchem Baldrovy brány. A je to vlastně tak, že ani The Watch, to znamená ani ta hlídka a ani Flaming Fist nemají vůbec šanci s tím cokoliv dělat. Jsou opravdu navázaný i na některý jako hodně vysoce postavený lidi, tady ta The Guild, ať už jakože jsou jedni z nich, anebo jsou brutálním způsobem vydíráni, takže nemůžou nic jiného dělat. No a fascinující je, že když byste si představili, kdo asi takovouhle brutální guildu vede, s vámi si to teď vizualizujte, dávám chviličku, jo. Jsem si 100% jistý, že byste si nepředstavili tenhle obrázek. A to je devítiprstá King a vlastně toto vede i díky své nenápadnosti. Právě díky své nenápadnosti. Říká se o ní, že je docela dost hustá, že umí být velice nesmlouvavá, že je chladná, vypočítavá, ale umí se i situovat a umí se i vcítit. Takže vlastně takový jako ideální vůdce téhle tý pelikánský děsivý gildy, která je sice někde jako vlastně pod povrchem vlastně jakoby doopravdy i řekněme v té stratifikaci společenský ty Baldrovy brány, ale mění celou Baldrovou bránu, kdykoliv se jenom zachce. To znamená, má obrovskou velikánskou moc. Tak, a to je, co se týče rozvrstvení Baldrovy brány. Tím pádem už máme historii, máme geografii, můžete se na konci potom mrknout, budete tam mít odkaz na video, kde jsme řešili geografii a historii. Tím máme společnost, no a teď se vrhneme
v dalších dílech na to nejzábavnější, a to je, že já vlastně rozdělím, rozsekám Baldurovu bránu na tři části. Na Upper City, Lower City a Outer City. Řekneme si o největších dominantách tam a řekneme si o tom, jak to tam celý funguje, jaká je nálada, jak tam lidi myslí, co tam běžně zažívají. Abyste, až budete hrát Baldurovu bránu, teda respektive až budete hrát Baldur's Gate 3 a přijdete do té Baldurovy brány, tak na první pohled jste orientovali a věděli, v jaký čtvrti jste. Děkuju vám moc krát, že jste se koukali a uvidíme se zase u dalšího videa tady na YouTube. Čako. Mimochodem, pokud třeba nevíte, jak vychází město Baldurova brána s okolními městy, tak mrkněte na další video geografii a historii Baldurovy brány, anebo na další video 5 rozdílů mezi D&Dčkem a Baldurama Trojkama.